Vítejte v květnovém vysílání magazínu Hasiči, ve kterém vám ukážeme hasičský klecový trenažér. Budeme si povídat o pálení klestí v lese a podíváme se, jak se prezentují hasičské přípravky ve Břehách. A nacházíme se v kouřovém klecovém poligonu vojenské hasičské jednotky v Čáslavi. A co se týče výcviku, tak první je třeba provést poučení cvičících, kde instruktoři výcviku seznámí cvičící s tím, jak bude výcvik probíhat a jaké jsou podmínky cvičení. Srdce poligonu je velín. V rámci velínu má k dispozici vlastně řídící zaměstnání a kompletní kamerový systém s infrakamerama přímo do klecového poligonu, kde monitoruje průběh celého výcviku. V případě, že by nastala nějaká mimořádná událost, tak je vlastně červené tlačítko, kterým okamžitě přeruší výcvik. Jsou tady ventilátory velkoobjemový a okamžitě by došlo odvětrání a je připravená dvojčlenná skupina záchranářů, který by okamžitě vyražili postiženému na pomoc a poskytli by mu první pomoc. K těm tématům, které tady vlastně můžeme cvičit, tak první je vyhledávání osob v neznámém prostředí. Další téma, které tady cvičíme, tak používání dýchací techniky. Další téma je uzávěr médií a energií a další rozvinutí hadicového vedení. Každý cvičící má k dispozici tady ty čipové hodinky, v rámci těch má nastavený parametry, co se týče zátěže fyzické. Teď se můžeme podívat do další části tohohle zařízení, což je zátěžová zkouška tělesné přípravy. Skládá se ze 4 cvičících zařízení. První je rotobet, druhý je nekonečný pás, třetí je kladina a čtvrté je nekonečný žebřík. U každého tohohle zařízení vlastně cvičící pomocí čipových hodinek odčipne na tomhle zařízení svůj časový limit a absolvuje daný cvik. Co se týče požadovaných norem na fyzickou zátěž, tak jsou 3 úrovně, od té nejnižší až po tu nejvyšší, s tím, že na začátku vlastně instruktor zaměstnání zvolí, jakou vysokou zátěž daný cvičící absolvuje. Jakmile absolvuje, tak pak je možno zařadit ještě tepelnou zátěž, je to tepelná komora. Je tady vlastně infrazářič, který vyrábí tepelnou zátěž pro hasiče. Teplota, která je tady vlastně vytvořena, se pohybuje mezi 40 a 70 stupni Celsia a jsou zde zkoušeny motorické schopnosti hasiče při tepelné zátěži. Tady vlastně vidíte potrubí s různýma závitama a propojeníma a hasiči si zde zkouší, jak jsou schopni motoricky pracovat v rámci tepelné zátěže, která vlastně u tom zásahu může nastat. Po absolvování vlastně tepelné zátěže už nastupuje samotný vstup do prostoru poligonu. Hasiči jsou vedení hadicí, následují hadici. V okamžiku výcviku je tady vytvořený kouř. Jsou zde puštěny akustické efekty, to znamená, ty hasiči jsou pod zátěží nějakou akustickou a jsou tady stroboskopy, které vytváří další určitý diskomfort pro hasiče. Tady vidíte, že vlastně ta cesta k tomu samotnému klecovému poligonu je složitá a že jsou v průběhu cesty nějaké bariéry, které jim vlastně vytváří překážku tak, aby simulovali reálný zásah, v rámci kterého se můžou v reálných podmínkách setkat. V okamžiku, kdy vlastně absolvují tuhle cestu, tak vstoupí do klecového poligonu. Klecový poligon je přestavitelný, tak se dá celý přeorganizovat a přestavět. V rámci toho samotného klecového poligonu je výcvik pro hasiče v rámci orientace vlastně v neznámém prostředí. Pak to je záchrana osob, to znamená, simulujeme osobu, která byla zraněna v nebezpečném prostoru a je třeba, aby hasiči dostali odtud ven. A další věc, která tady probíhá, tak je to dostání se ven z nebezpečného prostoru, kde jsou stíženy podmínky pohybu. Jsou tady prostory vlastně pochozí, pak jsou prostory, kde je třeba, aby hasiči se plazili, protože dochází k zúžení prostoru a nebylo by možné pohybovat se ve střímené poloze. Závěrem bych rád řekl, že co se týče klecového poligonu, a co se týče zátěžové tepelné komory a co se týče fyzické zátěže, tak je to unikátní v tom, že nám to simuluje reálné podmínky, které mohou nastat při zásahu a je to velký přínos pro hasičské jednotky, protože to přibližuje vlastně hasičům reálný zásah, který v rámci letiště není tak častý a hasiči jsou připraveni na reálné podmínky a mohou
pak v případě reálného zásahu využít ty zkušenosti, které nabídou v rámci tohohle zařízení. Výborný. Paráda, nemá chybu. Nic. Stísněný prostor, ale jinak nic, skoro člověk moc neslyší, jenom jsem slyšel furt dejchačák a to je tak nějak mě to hnal kupředu. Učíme se v tom, ale jako dobrý, člověk se tam zapotí a tak nějak asi si šáhne i třeba na nějak, na svoje, jak bych to řekl, na svoje indispozice, který má, no, co mu co dovoluje jeho zdraví a jeho fyzická připravenost. Za mě je to fajn, že si to můžeme vyzkoušet, třeba se nám to pak hodí a nezaskočí nás nic. Poslední léta byla tady v našich klimatických podmínkách poměrně suchá a velké množství požárů v otevřené krajině nevznikalo samovolně, ale vznikalo přičiněním nás lidí, protože jsme třeba pálili někde něco. Je ještě poměrně běžné, že se v lesích dýmí a pálí se třeba větve. Tak to bude naše dnešní téma. Spoustu firem naštěstí přešlo trošičku na jiný systém likvidace větví, a to je štěpkování, ale spoustu menších vlastníků, který samozřejmě musí hospodařit v tom lese, nemají na to, aby si pořídili třeba ty štěpkovací stroje, no a vrací se právě k tomu pálení těch zbytků po těžbě tím klasickým starým způsobem, že to dají nahromady a spálí. Ono je tady potřeba říct prostě k tomu ty dvě věci. Tady už pokud to budu dělat jako firma, tak musím stanovit podmínky a musím to ohlásit. Pokud to jsem jako fyzická osoba majitel, tak ta povinnost tady není, ale my to jako hasiči vidíme strašně rádi, protože aspoň víme, že se tam někde něco děje. Podmínky, jakým způsobem to pálení provádět, máme... Myslím si, že snad ve všech krajích v rámci republiky stanoveno nařízením krajů. Pamatuju si ze svého mládí dětství ty ohně v těch lesích a vždycky se to okopávalo kolem a tak jakoby se přihrnovalo. Tak zkrátka, my musíme přemýšlet o tom, abychom zase zamezili možnému riziku vzniku nějakého nekontrolovatelného požáru. Měl bych si udělat přípravu, odhnout zem na tu hrabánku, dostat se, jak se říká, na tu klasickou půdu, na tu zem, která mě, na tu hlínu, která nehoří, a udělat si to, obkopovat si to kolem té hromady a měli bychom to pálit na menších hromadách, ne, že to bude 5-6 metrů vysoký. Místo ideální neházet to, ty větve nepálit na pařezech, protože tam ten oheň bude dlouhou dobu po kořenech se nám bude šířit. I když budu bedlivě u toho stát, neopustím to místo, tak to bude nějaké skryté žnutí, které nemusím zaznamenat a za dva dny se z lesa může znova vyvalit hustý kouř a to už nebude to naše pálení, ale už nám ten les bude hořet nekontrolovatelným způsobem. Je to o tom, že opravdu bych na místě si měl udělat tu přípravu, pálit to po částech. Máme tam, jak jsme říkali, dospělou osobu. Měla by tam být, aspoň z našeho nařízení krajského máme, že by tam měla být preventivní požární hlídka 1+1. A to ohniště bych měl opouštět, až bude opravdu vyhaslé. Spoustu lidí využívalo a pálení dělá ne v období sucha, v letních měsících, kdy opravdu, nebo od jara, kdy máme nejvíc zásahů třeba v těch jarních, březen, duben, v těch měsících. A dělá to třeba i v lednu. Pro nás z hlediska toho požárního je strašně důležité, že tam je třeba sněhová pokrývka, je velké vlhko, nemůže dojít k rozšíření vlastně toho ohně na okolní porosty. Několikrát od tebe padlo hlášení nebo ohlášení té věci, toho pálení jako takového. Jak to udělat nejjednoduše? Na webových stránkách každého hasičského záchranného sboru, náš nevýjímaje, máme rozhraní, kde je pálení, možnost nahlásit, kliknu si na to a vyplním potřebné údaje. Takže pro nás je to strašně důležitý, protože pokud náhodou někdo někde vidí stoupat kouř lesa, jako správný občan vytočí
linku tísňového volání, zavolá na 150. No a pak náš operační důstojník se podívá do našich map, protože to se nám propíše do mapových podkladů a uvidí, ano, tady máme, a udělá třeba ověření a zavolá na to číslo, které jste tam uvedli. Jo, ano, pálíme, jsme tady u toho, máme všechno zajištěné, ano, kouří, stoupá tady velký, hustý černý nebo bílý dým z lesa, jo, jsme u toho, není žádný problém. Slavnostním nástupem začalo tradiční setkání hasičských přípravek, které už po desáté pořádá sbor dobrovolných hasičů v Břehách u Přelouče. Více nám už poví hlavní pořadatelka setkání Monika Nováková. Přijelo sem 9 sborů z nejenom z Pardubického kraje, ale i přijeli Klimkovice z Ostravy, takže to je Moravskoslezský kraj, a také Sovětice, Sovičky z Královéhradeckého kraje. Máme s nimi už dlouholetou spolupráci, protože toto byl 10. ročník setkání hasičských přípravek. Přeju vám hodně sportovní radosti dneska, hodně štěstí, hodně úspěchů a hezký, krásný sluneční den. Takže dobrý den, já vás taky tady vítám jako starosta sboru dobrovolných hasičů. Jsem rád, že nám vyšlo počasí, že jste přijeli takhle v hojném počtu. Ještě nám zde vystoupila praktická škola svítání se svým bubnovým vystoupením. Žáci ze školy svítání dohráli a my jdeme na ukázky. Zúčastnilo se tohoto setkání 100 dětí. Tady nesoutěžíme v těchto ukázkách, prostě každý předvede to, co umí, protože jak vidíte, tak je to všestranná práce a nemůžeme hodnotit ukázky, protože každý to děláme trošku jinak. Nejsou dané žádné směrnice, takže každé družstvo dělá, co umí a jak to umí nejlépe. Neandertálcům chytla při opékání mamuta jeskyně a tak zavolali hasiče. Super! Nejvíc teda vyšperkovaný to mají hasiči z Klimkovic, který mají to dělaný jako práce profesionálních hasičů. Z každého něco. A nám se to moc líbí a jsme rádi, že nám sem každý rok jezdí. Máme zde i doplňkovou soutěž, takzvané železné hasičátko. Je to disciplína TFA pro ty opravdu nejmenší. Akci nám podpořila obec Břehy, dále máme podporu okresního sdružení Pardubice, krajského sdružení Pardubického kraje a všech členů SDH Břehy, kteří nejenom sem vložili práci, ale pomáhali s přípravou. Takže všem bych chtěla touto cestou moc poděkovat. Já moc děkuji organizátorům, protože tohle, ať se na mě ti starší a odrostlejší nezlobí, tohle je nejkrásnější závod roku, vás tady vidět.
firma Pohorelec. Vývoj a výroba CBRN filtroventilačních jednotek pro sanitky, infekční oddělení, hasičská vozidla a podobně. Pohorelec, český výrobce s tradicí od roku 1990. Sponzor pořadu.